Andrej Babiš přednášel na střední odborné škole Drtinova. To byla normálně přednáška o daních, o penězích. No, jsem byl překvapen, ty studenti byli velice jako příjemní a měli o to zájem. Celkem jsme se i zasmáli. Měl jsem jeden dotaz ohledně zprůhlednění státních zakázek. Pan ministr se k tomu vyjádřil věcně. Ty nám to všechno vysvětlil, takže jsem to i pochopila, i když jsem třeba předtím nevěděla, o co šlo. Je super příležitost, že pan ministr měl vůbec jako možnost se sem k nám dostat. Protože je osoba, která je milá a umí si s lidmi jako popovídat. A taky jsem mu dala dárek. Vařička je to a je na tom na prdel. A já jsem mu řekla, že to má použít v parlamentu, když jsem dostala i s jeho podpisem a byla jsem jako první. Jsem rád, že jsem měl možnost tam s nimi být.